Přes Dlaždici 2014-2021 se dostanete na úvodní obrazovku IS CEDR. Zde najdete základní informace o práci se systémem a registraci. Návod na registraci naleznete samostatně na našem webu. Přes Dlaždici založit projekt uvidíte seznam otevřených výzev a vyberete příslušnou výzvu. Zobrazí se žádost k vyplnění. Nahoře jsou důležité funkce, zejména uložit či ověřit. Pod nimi jsou jednotlivé záložky, které budete postupně vyplňovat. Vyplňujte je zleva doprava, jelikož se informace postupně natahují. Ušetříte si tak práci. Šedá pole v žádosti nejsou určena k editaci. Vychází z vaší registrace a z nastavení výzvy. Vyplňujete žlutá pole, například název projektu, zaměření projektu, celkové shrnutí v českém i v anglickém jazyce, umístění projektu, sektorový kód, vyberete ten, který nejvíce odpovídá vašemu projektu a doplníte dobu realizace projektu. Nezapomínejte si žádost průběžně ukládat. Na druhé záložce žadatel vyplňte všechny příslušné informace. Některé se již opět natáhly z vaší registrace. Pokud je potřeba upravit datovou schránku, postupujte podle návodu na obrazovce mimo formulář žádosti. Přímo v žádosti máte možnost upravit informace o statutárním zástupci. To provedete pomocí tlačítka plus či minus. Dále upřesníte adresu, včetně korespondenční. Vyplníte všechny kontaktní osoby. Hlavní kontakt uveďte jako první. Vyplňte charakteristiku žadatele podle informací v pokynu pro žadatele a nezapomeňte uložit. Na záložce partner vyplníte údaje o každém partnerovi. Uvedete jeho název v místním jazyce, v anglickém jazyce, dále vyplníte popis partnerské organizace, význam partnerství, vyberete původ partnera, uvedete adresu, z rejstříku vyberete typ organizace, doplníte webovou stránku a uvedete kontaktní osobu.
Pokud je do projektu zapojen partner z Norska, Islandu nebo Lichtenštejnska, je potřeba vyplnit i bilaterální indikátory. Ten první, počet projektů ve spolupráci, vyplníte vždy. Cílová hodnota bude 1. Zbývající indikátory vyplníte podle zaměření vašeho projektu. Spolupráci s partnery je vždy potřeba doložit, například prohlášením o partnerství nebo smlouvou o spolupráci. Pro usnadnění si můžete formulář prohlášení vygenerovat. Jakmile máte informace o partnerovi vyplněné, uložte si je. Na vygenerovaný formulář se můžete podívat v přílohách žádosti. Formulář si můžete prohlédnout. Údaje vyplněné do žádosti se do formuláře automaticky natáhly. Nicméně stále je nutné některé údaje vyplnit ve spolupráci s partnerem a nechat partnera formulář také podepsat. Záložka záměr projektu je velmi důležitá součást žádosti. Tuto část budou využívat hodnotitelé a najdou v ní veškeré důležité informace o výchozím stavu a záměru projektu, zdůvodnění návrhu projektu, předpokladech pro realizaci, cíli a přínosu projektu. Vyplníte informace o cílových skupinách. Je nutné cílové skupiny zatřídit pro statistické účely. Vybíráte vždy cílovou skupinu konečných uživatelů, to znamená ty, kteří budou mít z projektu přínos. Informace o zprostředkujících subjektech vyplňujete pouze, pokud je to pro projekt relevantní. Více informací najdete v pokynu pro žadatele. Důležitou součástí žádosti je popis rizik projektu. V žádosti uvedete výstižný název rizika, pravděpodobnost výskytu, zhodnotíte dopad, uvedete reakci na dané riziko a popíšete ji. Na závěr popíšete udržitelnost projektu podle návodu
v pokynu pro žadatele. Nezapomeňte si vaši práci průběžně uložit. Na záložce relevance projektu uvedete, jakým způsobem váš projekt přispívá k naplnění programu. Podrobnosti k vyplnění žádosti najdete v pokynu pro žadatele. Je velmi důležité vhodně nadefinovat účel projektu. Nejdříve se vyjádříte k výsledku programu a jeho indikátorům. Některé indikátory jsou nastaveny jako povinné a ostatní si zvolíte sami podle zaměření projektu. Návod pro vyplnění počátečních a cílových hodnot je v příloze pokynu, která shrnuje indikátory programu. Poté se vyjádříte k výstupům programu. Výstupy programu na rozdíl od předchozích indikátorů nesledují dlouhodobý efekt programu, ale přímo se týkají obsahu projektu. Některé výstupy mohou být nastaveny jako povinné a ostatní si zvolíte podle vašeho projektu. U zvolených výstupů uvedete, zda jsou sledované indikátory pro váš projekt relevantní. A pokud ano, doplňte požadované údaje, opět podle návodu v příloze pokynu, která shrnuje indikátory programu. Díky vyplnění těchto údajů ve všech projektech bude možné sledovat celkový vliv a dopad programu. Opět si nezapomeňte práci uložit. Další důležitou součástí projektu jsou aktivity. Maximální celkový počet aktivit je 10 a doplňujete přes ikonu plus. Vyberete vlastní název aktivity, který doplníte. Obsah aktivity popíšete. Doplníte datum zahájení a ukončení realizace aktivity. Pro každou aktivitu definujete výstup této aktivity. To znamená to, co bude díky aktivitě vytvořeno. Uvedete název výstupu aktivity. A pokud výstup souvisí s výstupem programu, který jste vybrali na předchozí záložce relevance, uveďte ho. Výstup popište.
Dále je nutné zadat měřitelný indikátor. Díky tomu, že jsme zvolili související výstup programu, můžeme využít indikátory programu z nabídky a potvrdit je tlačítkem vpravo. Je nutné opět doplnit požadované informace. Aktivita může vést k více výstupům. Nedoporučujeme nicméně uvádět více než 3 výstupy. Podobně doplníte další aktivity. Jednou z povinných aktivit je publicita. Aktivitu popíšete a opět doplníte datum realizace. Doplníte výstup aktivity tentokrát nesouvisí s žádným již vyplněným výstupem programu a opět doplníte popis a vyplníte vlastní indikátor. To provedete pomocí ikonky plus napravo. Postupně vyplníte další aktivity a uložíte. Na záložce DPH uvedete, zda jako žadatel jste plátcem či neplátcem DPH. Důležitou částí žádosti je podrobný rozpočet, do kterého postupně vyplníte položky rozpočtu pomocí ikony plus vpravo. Každou položku je nutné zařadit do rozpočtové kapitoly ze seznamu. Poté doplníte název položky, buď výběrem ze seznamu, nebo uvedete vlastní název za pomocí ikony plus.
Dále doplníte jednotku, počet jednotek, jednotkovou cenu. Uvedete, zda se jedná o investiční nebo neinvestiční výdaj a kliknete na přepočítat. U každé položky je nutné uvést související aktivitu. V nabídce uvidíte aktivity, které jste zadali na předchozí záložce. Máte možnost doplnit i poznámku a položku rozklíčovat. Nezapomeňte uložit. A postupně přidávejte další položky rozpočtu. Položky můžete průběžně promazávat nebo i kopírovat. Jakmile máte hotovo, můžete přejít na záložku rozpočet, do které se vám přenesly souhrnné částky jednotlivých kapitol. Na záložce rozpočet vyplňujete informace o rozpočtu partnera, investičních výdajích, režijních nákladech, spolufinancování, příjmech a dobrovolnících. Při vyplňování pracujte s pokynem pro žadatele. Částka na dobrovolnické práce se přenesla z podrobného rozpočtu. Do záložky financování se většina údajů přenesla z podrobného rozpočtu. Je nutné vyplnit požadovaný grant. A vyjádřit se, zda požadujete zálohu. A pokud ano, uveďte jakou částku a na jaké výdaje je určena. Požadavek na zálohu zdůvodněte a uložte.
Na záložce horizontální témata se vyjádřete, zda je dané téma pro váš projekt relevantní, zásadní či nikoli. Pokud je žádost zpracována externím subjektem, je nutné tuto situaci popsat a uvést název zpracovatele. Pokud je relevantní, můžete uvést doplňující informace. Nezapomeňte uložit. Jakmile máte vyplněny všechny záložky, je formulář žádosti hotový. Můžeme se přesunout do příloh. Červeně vidíte přílohy, které jsou obecně nastaveny jako povinné pro všechny projekty. Níže jsou základní ikony. Pro vkládání příloh využijeme ikonu Nový. Obecně existují dva typy příloh. Ty, které máte připraveny a stačí je pouze nahrát, a ty, které vychází z šablony ISCDR. Z šablony vychází i příloha prohlášení o partnerství, kterou jsme vygenerovali při vyplňování údajů o partnerovi. Dokument jste projednali s partnerem a podepsali, tudíž tuto šablonu už nepotřebujeme a můžeme ji vymazat. Za pomoci ikony Nový nahrajeme vyplněný a podepsaný dokument. Stačí vybrat typ přílohy a vybrat ten správný. A nahrát ze svého úložiště. Tato příloha musí být podepsána buď elektronickým podpisem, nebo může být i vložen sken ručního podpisu. Potom je potřeba zatrhnout, že dokument je podepsán v listinné podobě. Přílohu uložte. Přejdeme do seznamu příloh a vidíme, že příloha prohlášení o partnerství je již nahrána. Další příloha, která je dostupná jen u několika výzev, je rezumé žádosti v anglickém jazyce. Opět vychází ze šablony. Pro snazší překlad textu z žádosti do angličtiny je možné dokument vygenerovat za pomoci ikony Zobrazit se na dokument můžete podívat nebo si jej uložit. A vidíte, že se přenesly údaje z žádosti. Formulář je v angličtině, nicméně přenesená data jsou v českém jazyce. Můžete tedy nechat dokument přeložit. Přejdeme opět do příloh. Zde vidíme šablonu, kterou nyní aktualizujeme a vyměníme ji za hotový dokument. Zvolíme tentokrát soubor a nahrajeme. Vždy využijte možnost nechat si převést dokument do PDF. Uložte. V seznamu příloh můžeme nepotřebnou šablonu opět vymazat. Specifickou kategorií jsou přílohy, které vyžadují podpis. Ty musí být vždy vygenerovány v ISCDR, čímž dojde k vložení otisku pro podpis. Přílohu, která není vygenerována v ISCDR, nelze podepsat kvalifikovaným podpisem. Jednou z nich je čestné prohlášení.
přílohu vygenerujeme, můžeme si ji prohlédnout a podepíšeme. Na seznamu příloh vidíte, že je zde jeden podpis. Podobné je to s povinnou přílohou identifikace žadatele. Zde si opět dokument vygenerujete podle šablony, nicméně tentokrát si ho uložte a vyplňte potřebné údaje. Přílohu aktualizujte a vyměňte ji za hotový dokument. Stačí opět zvolit soubor a nahrát z úložiště. Dokument převeďte do PDF. A připojte podpis. Opět vidíme, že je připojen podpis a nepotřebnou šablonu můžeme vymazat. Postupně nahrajte všechny relevantní přílohy. Nejčastěji budete nahrávat dokumenty v různých formátech, například Excel nebo Word. Stačí vybrat typ přílohy, vybrat z úložiště vždy využijte možnost převést do formátu PDF a uložte. Jakmile máte nahrány všechny přílohy, můžeme vygenerovat dokument žádosti o grant. Vygenerovaný dokument slouží ke kontrole. Ověřte, že všechny vyplněné údaje souhlasí. Pokud je třeba v některé záložce udělat opravu, proveďte ji. Po vygenerování dokumentu žádosti o grant se žádosti přidělilo číslo. Následně vygenerujeme logický rámec projektu. Přílohu si můžete prohlédnout. Jako poslední krok je nutné vygenerovat nový dokument žádosti o grant, který podepíše oprávněná či zmocněná osoba.
Vymažeme původní dokument žádosti o grant. A jakmile máme všechny přílohy hotovy, můžeme se přesunout do formuláře žádosti. Zde si můžeme ověřit, zda naše žádost splňuje všechny požadavky a můžeme žádost podat. Gratulujeme! Projekt si můžete ještě následně prohlédnout. Podívat se na nástěnku, přes kterou bude probíhat veškerá následná komunikace.